A teďka to flipneme. Co takovýmuhle ideálnímu i chlapovi vlastně nabízíte vy? No, kdyby se mě na tohle zeptal kluk na rande, tak už na to druhý rande nejde, protože já neposuzuju lidi podle toho, co z nich můžu získat. A když vidím kluka, který se mě zeptá, co já nabízím jemu, a přitom on je ten, který mě pozval z nějakého důvodu na rande, tak si říkám, dobře, tak posuzuješ mě, jaký benefit ze mě můžeš dostat, jako věc. Já se takhle nedívám na lidi. Možná jsem to špatně formuloval, že jo, ale když se vždycky zeptám holek na to, co je těch jejich ideální chlap, ať už charakterizovaný nebo jaký, tak oni mi řeknou tohle všechno. Drive, misi nějakou životní, nebo i dominantní třeba chcou někdy, nebo právě třeba někdy chcou fakt vyloženě, má hodně peněz a tak dále. Jo. Prostě mají jasný ten žebříček nebo ty body. No ale vlastně ta otázka je to stejný jenom na vás, že jo? No, tak... A tak on taky přináší něco do toho vztahu. On přináší teda, že má ten drive, že je ten dominantní, že třeba má ty prachy, jo? Tak ve vší úctě bych přeformulovala tu otázku. Určitě. Co teda, jaké tři vlastnosti by měla mít ta ideální žena pro toho muže? Že jo? To je vlastně ono, ano, máš pravdu. Tak jo? Takhle se tam. Tak jo, tak mi odpověz. Pro ne? Tebe třeba. Pro mě? Co jsi tam říkala? Uklidit, sex a děti, ne? To je deci. No tak jako dobře, za mě. A podle mě se to měnilo věkem. Teďka už jsem po 30, takže je to jednodušší všechno, víc simple. A opravdu se to takový to... Dave Chappelle říká... Dave Chappelle, víš, kdo je komedian? Jo. Takový černoch komedian. A ten říká, že chceme... Že chce chlap jenom čtyři věci, a teďka zapomenu určitě nějakou, ale že chce blowjob, sandwich and don't talk too much. Jako, je to vtip, že jo? Ale jako zároveň tam něco je na to. A jaký je tvůj oblíbený sandwich? Rozpečený se šunčičkou a sírečkem, kečupek trošku. No, já si myslím, že každá holka zvládne, takže tady máte holky příležitost. Já si myslím, že chlapi, co ocení, ale nemůžu mluvit za chlapy. Je to, co si myslím, že ocení na ženě. A co třeba hodně holkám schází? Respekt. Respektovat toho chlapa. Tečka. Já souhlasím 100%. Já si myslím, že respekt je naprostý základ vztahu. Víc jak láska, která může jí trošku, jo, vyhasnout, nebo to, nebo se změní trošku v jinou lásku. Je to už třeba taková ta žhavá, romantická, už je třeba jiná pro ty dlouhodobí, ale respekt musí být vždycky už od začátku. A myslím si, že holky víc chtějí, nebo ženy obecně víc chtějí lásku a chlapi respekt. Že můžeš ho, já nevím, objímat, milovat, ukazovat, vyvařovat, jak chceš, ale když pak s ním budeš jednat, takže on si vedle tebe bude připadat jako malej fakan, tak prostě s tebou nebude spokojený. A pokud máš chlapa, tak ho musíš respektovat. A musíš mu ukázat, proč s ním jsi. A musíš mu ukázat, že ho respektuješ nejenom soukromí, ale i před ostatními lidmi. Neschazovat ho před kamarádama, před ostatníma, nebo tím, jak se chováš na sociálních sítích. A to si myslím, že chlap ocení mnohem víc, než... Dobře, ten blowjob je taky hodně dobrý, ale ocení to víc třeba, než když řeknu, budu ti uklízet. Přesně tak. Já si myslím možná, že se ti ta otázka nelíbila, protože si právě měla pocit, že já směřuji tímhle směrem, že chci, jako, abys mi vlastně řekla tohle, ale já si myslím, že ten respekt si řekla skvěle a že to je přesný. To si myslím, že je věc, podle který chlap si najde pak třeba holku, kterou si chce vzít. Nebo s ní chce být v dlouhodobém vztahu, když tohle ta holka má. To si myslím, ale nevím. Já jsem holka. My holky nehledáme až tolik jako respekt, jako třeba právě ty projevy lásky. No, já myslím, že to řekla skvěle, co? Já souhlasím úplně. Já taky, já naprosto. Já nechcem jako kecat. Já naprosto taky souhlasím. Když řeknu něco špatného, nebo co se ti nelíbí, tak mi do toho skoč. Ne, všechno super. Já si myslím, že super, ne? Víš, ale třeba tohle, proto já taky dělám ten podcast, víš, kolik chlapů se nad tímhle nezamyslí a právě si třeba řekne, tak dobře, tak co je, jakou holku já bych chtěl, jo, tak ať je pěkná, chytrá a blowjob, jo? Oni vždycky řeknou, že chtějí jako hodnou, ale to není